Šutrno, já jsme jmenuji Genimer98 a já vás tam u prvního dílu z naší nové série z multiplayer Let's Play Minecraft. To bude. Už jsem dlouho nenatáčel, to teďka nechte bejt, ale vidíte, tadyhle je můj server, hostuju si ho sám. Zatím tady budu dneska hrát sám, příště se mnou možná bude hrát Adam z... Adam hraje a no, připojíme se. Samozřejmě mám operátorská práva, samozřejmě, jak bych nemohl. Jo, dobrý. On ten server před chvilkou, nebo jsem ho před chvilkou pustil. Takže než se načte terén, tak možná budou drobné lagy. A jo. Dáme se zatím peaceful. Loser hraje na peaceful. Jo. Akorát jsem si tadyhle zapomněl změnit takhle. Minecraft 1.8.1 zatím ještě není nějak extra optimalizovaný, upřímně. Co jsem natáčel z Legendary Craftu 120 fps během natáčení s 256 bitovým resource packem je přeci jenom něco lepší. Ano, tady ty textury teda jakoby nejsou tak ostrý, ale furt se dodá. A ne, takhle kontrole. A tohle z toho byl magický příkaz, se kterým když umřem, tak nestratíme věci. Rozhodl jsem se proto, protože nemám pluginový server, zatím totiž nevyšel Craftbookit na 1.8. Spodívám jenom, jestli natočil zvuk dobrý, už jsem totiž nějakou chvilku nenatáčel. Takže... Ne. Jakoby... Natěžil jsem si. Vyrobil jsem si pár základních věcí, a to protože stromy jsou až někde za těma kopcema tam. Jo, Optifine mám samozřejmě, já bez něj skoro nehraju. Máme Amplifield, proto se to taky ze začátku zeslagovalo. No. Těžíme si tohle z toho. Takže nezvyk to mít všechno kostičkovaný, nebo jakoby rozpixelizovanou grafiku. Přeci jenom 256 bitový resource pack je úplně jiný kafe, že jo? Takže tohle co všechno si vytěžím, protože to tady nepotřebujeme. To jsem tady měl jenom tak jako pro krasu. A co já si vyrobím? Já si vyrobím... Ne, tohle to. Takhle si vyrobíme kamenný nástroje. A jo, fajne. To jsem chtěl říct, už vím přesně co jsem chtěl říct. Challenge v téhle sérii chci mít dokončený všechny achievementy. Prostě, že chci mít všechny zkompletovaný. Vy teďka asi moc nevidíte. Mám to nastavený na brightness. Suspensy. Jo, tak proč mi to trochu lagovalo. Taky zvyk mít načtených prostě strašně moc čanků. No. A nevím, já jsem to tak jakože malé linka doprocházel. Ne moc, prostě ten svět je téměř nevygenerovaný, jo, akorát prostě jsem si tam ze začátku nabral stromy, abych pro ně potom nemusel chodit, zatím nějak nerostou, ale to je jedno. Tady lítá brouk kolem hlavy, což je nějaký podezřelý na to, že je zima. Tady lítají brouci, já tady prostě natěžím se pár koblů, abychom měli něco do základu. Musím samozřejmě uděláme lepší to, jo, ale za začátku si prostě musíme vytyčit místo, prostě kde se přesně spavnuje, takže já se tadyhle jakože zabiju. Takže chvíli počkáme, než umřem. Doufám, že nás voda zabije, protože na peaceful by vás asi zabít neměla. Já se teďka úplně nejsem jistý. Jo, jsem trochu, no, není mi nejlíp. Jo, zabije nás, snad. Jsem hodně unavený a není mi nejlíp, no. Jako vážně, jo. Takže já můžu být pod vodou neomezeně dlouho, protože jak vidíte,
tak jakmile nám srdíčka klesne o 4, kompletně se zregenerujeme. Takže se zabijeme, padám z velký vešky. Takhle, tady musí být nějaká možnost zabití se. Ježiš, tom, co by nás už mělo zabít. Pod vodou. Tak teďka sledujte, takhle se profesionálně zabijím. Spodívám tak, že je 40. Tlačíme tak. No ho netlačíme. Mě zajímá. Prostě se nejdřív necháme to vytvořit. Jo. Už pomýšlel to mík. A houby takhle. Jenom mám nějaký ten super ibr mega brutální shooter, co je od novýho updateu. Takhle se to tady prostě označíme, že tady hele je spawn. Protože dřevo i wooden planky mají výhřevnost 1,5 bloku, takže na dva wooden planky se dají dát 3 itemy na vypálení. Jinak tamhle je poušť, tady je poušť, všude je poušť, měli bychom se porozlínout po okolí trochu. Dneska to bude fakt strašná nuda, hlavně mám jedno video připravené k vydání, ale ještě ho musím... Ale tamhle rovnou chrám, takže se mrknem na chrám. Wow. Divný. Gravitace nás nezabila. Nějaký podezřelý. Jo, to uhlí všude vidím. Ale co má přednost? Jaký blbý uhlí nebo chrám? To je ty textury, to je... příšerný. Ach bože. Všichni víme, jak se dostává do podzemí chrámu. A že kdybychom se prokopali těma vrchníma, nebo těma vrchnějšíma sférama, nebo těma blokama, co jsou nad náma, tak bychom se buď to při nejlepším zabili, při nejhorším bychom spadli na TNTčka a zničit. Hele, tak diamanty! Tak zlato! Hele, diamondový hors sedlo. Wow, tak tohle to je dobrý start. Ještě bychom si teda, udělal jsem si jeden crafting table samozřejmě navíc, takže... Co jsem to chtěl? Jo, sekirku, takže ještě jsme se natěžili. Kámen navíc. A tak tomu se říká výborný start. Takže takhle. Profesionálně hraje Minecraft, dáme pánové. Takže to je prostě něco. Tak proč ne, že? Špatně. Co se nechat? Si nechat tak, jak to bylo, takže... Takhle. Aha, tak druhý asi nepoložíme, že? Tak to je. No tak jako, když to bokdarma vyhodím. No, to ten achievement nedostanu. Takže bohužel si budu muset vytěžit diamanty svoje. Jinak achievementy, podívám se, co jsem všechno už dostal. Já budu muset udělat chleba. Tak železo, ryba. Jo, tak dneska si dáme za cíl, co si dáme jako cíl. No, spíš tu kůži.
A potom to rozmnožování, protože to je celkem ne jako důležitý achievement, ale jako důležitý i pro život, ale říkám, tohle co se chci hlavně dokončit se všema splněnýma achievementama. Potom můžu hrát dál, ale prostě splněný achievementy mám prostě jako primární úkol. Jsem si to řekl, tak proč ne, že jo? No, vlastně už kamený, takže v pohodě. XP zdarma. Takže já jsem tam úplně zbytečně vypohoval. Dřevo. Co děláme teďka? Mohli bych se zase zabít. Ne, to už nebudu udělat. To jenom výjimečně. Ale ten příkaz pro jakoby, pro nestracení itemů by měl fungovat i v normálním vanilla Minecraftu jakoby v singlu, pokud máte povolený cheaty, takže já vám ho hodím do popisku videa. Myslím, neřekli, že jsem tam hodil. Fajn, takže si uděláme trochu. Jinak, protože hrajeme na tyhle verzi, tak vidíte krásný 3D bloky. Efekty na 3D blocích, respektive. Co já jsem to chtěl? Jo, tu truhu, ale já jsem, jo, ne, vzal jsem je všechno vlastně, to je dobrý. Se shiftem můžete od nějaký 1.5 pokládat bloky na bloky, které se normálně otevírají. To je jen taková jako vstupka. Protože co by to nevěděli, samozřejmě to je taková blbost, kterou by už všichni sami měli vědět. A tak. Za zmínku to stojí. Takže my si uklidíme věci. Takhle. Ještě by to chtělo najít sedlo. Ale jako první, jo počkat, protože říká. Co vezmeme k sobě, tohle. Tohle, tak uděláme si ještě takhle. No, základní kamenný krumpáč, teda základní kamenný krumpáč. Základní kamenný věci nám budou pro začátek muset stačit. Já se jenom podívám, jak dlouho zhruba natáčíme. Natáčíme asi 12 minutek. Já si to tentokrát nestopuju, ale mám puštěný Audacity, přes který nahrám samozřejmě zvuky z mikrofonu. Jo, tamhle jsem byl pro to dřevo, takže my bychom se mohli dojít pro další. Ačkoliv jsem předpokládal, že už tam teda nepůjdu jen tak, tak jsem podívat můžem. Ale spíš ze začátku tady jsou králíčci. Tadyhle máme mrtě hodně koní, to jsem úplně čuměl jako blázen. Ale jako první... Tadyhle zabijeme ovce. Jo, vlastně v této verzi z nich padá maso, to je dobrý. Asi nepotřebujeme postel, takže si potom uděláme postel. Tadyhle je jenom nějaký uhlí, takže na to se teďka vykašleme, ale potřebujeme bugy. Potřebujeme nějaký dřevo. Jo, já jsem před natáčením hrál takových 50 minut, pak jsem se jakoby na to vykašlal, protože jsem chtěl prostě jenom prolíst trochu svět. A vlastně asi o 3 dny později, což je dneska, když ho natáčím, tak jsem se k tomuhle světu vrátil, jinak lomeno seed, tadyhle vidíte seed tohle celého světa, ale musíte mít za play amplifield, generování světa, abyste dostali to, co jsem dostal já. No, co dalšího, jo, vy... Nebo já jsem se tomu světu vrátil takhle. 3 dny potom, co jsem tenhle ten svět vygeneroval, z toho natáčím, 52 let potom, co jsem tenhle svět vygeneroval, vy teprve vidíte tenhle ten díl. Hele, mola! Čekat, oni že by už dodělali ty textury, to nevypadá zle. Takhle ještě jednu navíc, já už jsem jednu vzal. Tak, co
Co tu tady máme? Nic. Spodno zase někde zabiju. Vrátíme se domů. To je celkem praktický tohle, co, že prostě... Tvoje, jsem strašně daleko, se zabiju. Co zabijete? No. A jste doma. Se všema věcma. To je podle mě hodně šikovná pomůcka, takže určitě to budete mít napsaný v popisku. Doufám, že na to nezapomenu, ale jak bych mohl. Já, jak bych mohl na něco zapomenout. Jo, říkal jsem to v takový rychlé informace, kterou jste ještě neviděli. Dneska já si budu vydávat, ještě jítra musím skonvertovat, protože má zase nějakých 800 MB na to, že to je 3 minutový video, tak to je celkem dost. No, jsem mluvil, že asi možná budu natáčet lolko. Prosím, nehejtovat. Teďka čekám ten hate od dotařů. Fakt. Úplně... Fuck me. Mně úplně jasný. Vy zase nic nevidíte, co? Já vzal jsem si jedno dřevo. Schvíláme rovnou už i nějaký torčky. Ale zděláme všechno to uhlí, já si potom natěžím. Aha, tak to jsme se dostali vážně hodně daleko. No. Ale na moji obhajobu... jak bych to řekl? No, řekněme, že pokud si mě najdete na Steamu, kde se normálně jmenuju Genimer98, s měkým i samozřejmě děkuju, nepíše to s tvrdým, tak určitě najdete, že jsem byl... Umři, králíku. Tak najdete, že jsem byl v uzavřeném beta testování Doty 2. Jo? A jen tak jako pro zmínku, v obě dvě hry mám rád, akorát teda lolko v poslední době hraju častic, protože upřímně je daleko míň náročný co do učení a hlavně co do počítače, i když teda jako, ne že bych měl málo výkonný počítač, ale prostě i to lolko se dá natáčet líp, protože prostě nepotřebuje tak vysoký nároky, přece jenom furt mám jenom notebook, jo. Ale ono taky 8 GB RAM, i 5 a 2 GB grafika taky dělají svoje, jo, ale stejně prostě co jsem koukal, tak ta Dota je v poslední době dost náročná. Jo, to jenom přijde. No. Prostě to lolko je na tom jakoby technicky líp. No, já tady vytížím z uhlí nějaký. Jo, a taky ho trochu víc zvládám, jo. Takže, tak. Takže prosím vás, no hate me. V obě dvě hry mám rád, někdy musím určitě natočit video o tom, prostě, která z těch her je lepší. Jakoby, prostě, že si nemyslím, že nějaká z nich je lepší, ale prostě nechápu, prostě spolu ty dvě frakce, jedna co hraje jednu hru, druhá co hraje druhou hru, prostě spolu soupeřej. O to, kdo byl první, jinak jako pro zmínku, Dota 1 definoval žánr MOBA her tím, že vzniknul mod do Warcraft 3. Mám za to. A takže všechny lolkaři jsem předpokládám dost zklamal. Ale Dota byla opravdu první. Jo, to jenom z pohledu nezaujatýho hráče. A prostě to srovnání uslyšíte někdy jindy, jo. Nebudu se vám tady teďka zpovídat. Natočím o tom nějaký tag. Hned potom, co budu mít mikrofon. Mikrofon mám, diktafon. A o tom, proč mám diktafon, se budu zmiňovat někdy jindy. Třeba až se pořídím novej. Nepotřebuji to rozebírat jen tak jako. Protože teďka potřebujeme hodně uhlí. A postavíme si nějakou chýši. Na začátku potom se samozřejmě vokus přimístíme, ale nechci se nějak vzdalovat od toho spavnu, protože zatím tady prostě nebudou žádný gigantický něco. Takže...
Jo, nebylo to prostě gigantický mapy s ultra brutálníma pluginama, protože prostě ani ty pluginy na 1.8 zatím nejsou, nebo jsou, ale ten Craftbucket není volně k dostání, jo, je v nějaký develop verzi nebo co. Tomu se nějak extra nevyznám, protože nejsem nějaký extra člověk, co by prostě si denně hrál s všima možným do Minecraftu. Já Minecraft hraju, mám rád vanilla Minecraft, jo. Moldovaný Minecraft mám taky rád, jakoby, ne, že bych byl zrovna nějaký příznivec miniher v Minecraftu, ale taky si občas zahraju. Nemusím to úplně mít denně, ale taky se dá. Ale že bych jakoby zvládnul být nějaký správce serveru, to asi ne. Akorát ho hostuju. Jinak hostuju ho teda přes Amači, protože jako kvůli pár lidem, se kterýma se stejně znám osobně, tak jako je hloupý to hostovat s tím, že já mám dobrý internet, takže tenhle internet, ten hosting utáhne. To Amači není tak zlý, jak se o něm říká, jo. Jsou horší programy, které žerou výkon počítače víc. No. Takže já bych prosil nějaký semínko nebo saplink, teda respektive tohoto stromu, protože bych se potom rád zasadil doma. Výborně máme, ale ještě víc fajn by bylo, kdybychom tady měli 4 semínka, prosím. Protože kdybychom měli 4 semínka, tak si necháme vypěstovat ten velikánský stromeček. Ale to se celkem hodí, protože se blíží Vánoce. No tak ještě jeden. Podneš? Či ne? Tak drbat na to. Jo, tak pre jo. No konec. Bychom mohli najít nějaký druh 2, ale na to už no, si říkám, proč je taková tma. Ono, za prvě tma, za druhý jsme jakože v uvozovkách v podzemí. Ale ten Amplifield je fakt krásný, jo. Ono nám zapadá slunce. Čeronimo, zapně. Jo, výborně. No, takže my jsme za dnešek stihli celkem dost. Za prvý jsme objevili nějaký jakože okolíčko, natěžili jsme si nějaký základní suroviny. Do příště, co budu dělat do příště? Do příště určitě zase načtu nějaký kus mapy, abychom příště prostě neměli ty lagy jako ze začátku, mohl jsem si vzít prostě aspoň 128 texture pack, respektive resource pack, a někde se zakupu a budu tam prostě kopat doly. Takže do příště prostě můžete očekávat, že něco nebudu. Takže to by bylo asi všechno, takže já vám moc krát děkuji za sklednutí tohoto videa, do příště si teda ještě zapnul asi příšery. Pokud se vám samozřejmě video líbilo, tak můžete dát like, samozřejmě je to takový to tlustový začátečnický video, nebo ne začátečnický, ale to ta úvodní video, takže od toho se nedá nějak extra moc něco počítat, taky si vytvořím nějakou farmu, to bylo všechno, takže ještě jednou, pokud se vám video líbilo, tak můžete dát to like, případně sdílet na dalších sociálních sítích, aby o mě vědělo víc lidí, protože zatím o mě moc lidí neví. A to natáčím už 2 roky, ale to je fuk. Co dám? Samozřejmě pokud vám video líbilo natolik, že byste chtěli vidět další, tak zčekněte můj kanál, případně dejte odběr. A to by bylo úplně všechno, takže si mějte pěkně, uživěte si života a někdy příště. Adios amigos.